pohodě. Což je 9 a 6? Může jí mentální věk. Co to znamená? Takže odpovídá 9letýmu až 16letýmu děti. Ty ho děti taky uvidíš. Jak jsi na tom ty. Tak se odpovídat se mnou. Ale ty víš už odpověď. Ale potichu, Jindřišek, já si ještě usnu.
vypadnou ta sára, tak jak to by nalze. Už vás fakt začínám plnit zuby obě.